Jaskovi a vítám všechny příznivce zombie stříleček. Jak už teda někteří z vás poznali, mám tady Dead Island. Tohleto jsem se teda rozhodl natočit prozatím sám, na rozdíl od kooperační Left 4 Dead 2, co hrajeme. Tohle sice jde hrát taky kooperačně potom, ale je tu třeba odehrát takový krátký prolog, nebo intro, nebo nevím, jak bych to nazval, tutoriál. Zatím jsem teda provedl nastavení, jenom nastavil jsem si grafiku a trochu jsem se podíval na ovládání a teď už teda zahájím novou hru. A takže máme tu na výběr ze 4 postav, jak tak koukal. Každá má teda údajně jiný staty a každá se specializuje na jiný typ zbraní. Já teda ani na plný zbraně nejsem, házet se mi taky nechce, tady tenhle ten týpek poslední vypadá tak jako docela dost nudně. Já nevím, tady tohle to by mi mohlo vyhovovat, já ty zombíky radši krájím a jsem radši, když jim lítají hlavy a ruce a nohy a všechno možný. Takže jo, dobrý, nějaká charakteristika, to asi někoho nezajímá, že jo, mě taky ne určitě, nevím, vás taky ne, takže přejdeme rovnou ke hře. Takže odsud je vlastně, kalili jsme na nějakém ostrově, kde jsme si užívali dovolenou a v noci se to nějak zvrtlo teda, no, najednou jsou kolem nás asi někde miliony zombíků, se kterými se musíme vypořádat. Teď jsme se probudili asi na svém pokoji a ještě nevíme, co nás čeká, nebo já už to teda asi spíš vím. Týpek už tady řve o pomoc, takže bychom se měli vydat za ním, teda podle GPSky, kterou máme vpravo dole, nějaká minimapka. To bude pěkný, jestli nás to takhle bude provázet, bude to hodně lehčí. Jo, prý máme koukat na užitečný itemy, jo, to bude asi... Jo, takže spíš máme vykrádat zavazadla, ale teď už to asi nikomu nebude vadit. Peněženka, to může být určitě hodně užitečný teď, hlavně když jsou kolem nás sami zombíci. Teda zatím ještě nejsou, no, koukám, že teď vyrazí dveře a určitě tam bude. Ne, není. Ťuky ťuk, nikdo? Bych člověk hned čekal, že tady za dveřma bude nějaký zombík a už na nás skočí a bude nám snažit sežrat mozek nebo něco takového. A takže když je tma, tak tenčkem jasný, baterka tomu to tady nesmí chybět, prostě bez baterky by se to nedalo hrát, že jo. Já jsem teda počkal teď po 11. hodině někdy, chtěl jsem tomu dodat aspoň pro sebe takovou hororovější atmosféru, protože přece jenom tady se běhá na tom jakoby otevřeném ostrově. Není to žádný nějaký město, nebo že by jsme běhali někde, já nevím, jako je to v ostatních hrách hororových, zavřený a dostávali se ven z nějakého podzemí, tady prostě jste na ostrově a tak jsem si říkal, že to snad nebude ani tak strašidelný. Jo, takže pěkný pohled. Hej brachu, kam letíš? Aha, další. Spider-Man? Tak asi nebyl Spider-Man teda. Nevadí. A vykrademe zase pár tašek. Je takhle, kdyby to šlo v reálu, tyjo, to by bylo něco. Výtah. Zase podle GPSky. Počkej, to nejde otevřít. Jo, aha, takže musíme prej podržet. Počkej, furt to nejde. Jo, už. Dobrý. Tak asi dovnitř, jo. No jasný. Hop. No jasný, popraská je lana. A už jedem! Takže tímhle bych se s váma chtěl rozloučit, protože končíme, dole se rozplácneme. Rozplácli? Ale furt žijeme. Aha, zombíci, ne! Dobře. Už jsem myslel, že hra teda skončí, no. Jako normálně bychom se asi... Normálně by to asi takových x pater z toho výtahu nebyla taková jízda jako tady ve hře. Někdo mi sleduje? Čo bracho? Jak se máš?
Asi moc dobře ne, a taky moc dobře ne, tak mě dostanu odsaď. Jasný, zbraň, jasný. Dobře, takže teď mě navede do nějakého skladiště, kde si seženu weapon a budeme rozkrát pár zombíků. A nejdřív tady zase vykrademe zavazadla. Jo, a teď už hurá za nosem podle GPSky pro nějakou zbraň, aby jsme to tady mohli pořádně rozkrájet. Tamhle nějaký typci. Aha, tak asi ne, tak prej ne. Dobře, tak utíkáme na druhou stranu. Běž. Ah, dobrý, animačka, tak se to asi povedlo. Utíkej, pojď, ještě kousek. Jo! Počkej, já tady se nezamyká jako nebo co? Au. Dobře, no. Takže skoro mrtvý po druhý, aha. Taký Robert Rosenberg, opálený teda. Jako nevím, co tu dělá, asi natáčel nějaký rychlý prachy z pustého ostrova. Teď teda pustýho, no předtím to bylo letovisko ještě včera. Dobře, takže, jo, takže zase jsme se probudili, už tady to vypadá na nějaký kamarády. Po hlavách nám něco skáče, teda asi nějaký zombíci. Co děláš, typku, co děláš, ser na to, počkej, já jsem kamarád, vole, ser na to. Jo, sice mluvíš anglicky, já z angličtiny mám trojky, ale rozumím tě ještě furt. Co? Oh. Dobrý. Takže během vodních asi tak 10 minut jsme třikrát přežili smrt. Nejdřív teda padáme výtahem nějakých x milionů patér a přežijeme to. Potom přežijeme útok zombíka a teď teda... Nejsou tu moc kamarádský lidi. Tak počkej, tak já pomůžu, ukaž komu a... To bude asi nějaký týpek venku teda, chtít pomoct. Tak jo, tak jdeme se podívat ven. No jasný. No nemám weapon, že jo, tak byli tam zombici. Weapon. Pádlo, dobrý, tak dáme urazit pár zombíkům hlavy teda. Tak jo, 1, 2, jdeme na to! Aha, počkej, já myslel pár zombíkům, a ne 20. Ne, dobře, přeháním. Joj. Počkej, pojď sem. Počkej, až stanu, tyjo, počkej, už stávám, ještě počkej. A už se na nohu. Tak pojď, tady, čus. Pojď, chceš taky? Aha, tak ne. Tak pojď. O, tak čau. Ne, tady máš. Ale ty chceš, ještě nestačilo? Tak, dobře, po hlavě. Počkej, nechte mýho kámoše, pojď sem. Čau. Ještě? Ještě jednu po hlavě? Ještě? Chceš taky? Tady máš... No, co je? Robert Rosenberg. Čus! Teď mě určitě začne ukecávat na nějaký rychlý prachy, vytáhne 10 tisíc, abych mu ho pokouřil. Tak jo. Tak... Jsme úspěšně urazili hlavy, no neurazili ani tak moc. Doufám, že to potom bude ještě určitě lepší, nebo lepší zbraně. Už konečně budu moc krájet zombíky. Your friend from the hotel is awake. You're right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives. There is no help. This thing can't be stopped. Jo, prej jsme imunní na nákazu. Aspoň co jsem z toho vyrozuměl teda. I can arrange for transportation. Nějaký nerd zhořenej. Surfuje po internetu, Facebookčík, že jo? Chlape určitě začne trochu žít real life, co? Ty ti neřekne, viď?
Halo? Halo? Tak nic, no. Cinnamon. Nebo jak se jmenuje? Budeme mu říkat Cinnamon. Budeme mu říkat Robert Rosenberg. Dobře, tak co Rosenbergu? Jo, prej mám skill pointy. Aha, dobře. Takže... Jo, takže 3 talentový stromy. Hej, tak to je skoro jako Vovko, to se mi bude líbit. Jsem hrával Vovko, takže... Aha. Takže na co půjdeme? Survival, to je na nic, to ne? Combat, no, to se bude... A nebo Fury spíš? Postavím si Fury Variora. A nebo Combat, co v tom je Sharp Weapon? Jo, tak my jsme prej na ty Sharp Weapons taky, tak asi si to dáme sem, ty skilly. Nechce se mi to číst, teda přečtu to asi spíš později, což mimo záběry a... Jo, takže... Inventář... Prej... Máme padlo, jo, tady zbraně jdou teda do niči, tak když to zničíme úplně, tak jsme o zbraň přišli. A... Questy... Nemáme... Jo, máme. Dojít pro nějaký... Asi, nevím, po co? Uvidíme později. A tady týpek. Je tak, ono je to fakt skoro jako Vovko. Ne, nejsi John, seš Robert, a nejsi Cinnamon, seš Rosenberg. Jo, a víš co, mě to nebaví ani, tak přeskočit. Jo, jasný, určitě jo, tak přece tě neodmítnu. Dobře, takže nějaká karta. A... No, takže vlastně od tohohle toho místa už by to mělo jít hrát kooperačně. Tuším teda, snad uvidím, tak já bych to teda teď ukončil. Abych počkal na Georgiu, který to se mu bude hrát, a zatím se teda s váma rozloučím. A ještě můžete vlastně sledovat soutěž, která furt probíhá, můžete se podívat na Facebook, popřípadě na informačku, kterou jsme nahrávali, můžete vyhrát 3 Steam gifty, třeba Goučko nebo Need for Speedy nějaký. Tak se na to podívejte a zatím se teda mějte. Uvidíme se u dalšího dílu, buď tohleto už půjde kooperačně, anebo Left 4 Dead 2. Tak jo, zatím hele, čus.